6 způsobů, jak Ježíš bojoval s depresí. Vzal sebou Petra a oba Zebedovy syny a tu se začal rmoutit a znepokojovat. Matouš 26:37. Bible nám dává úžasným způsobem nahlédnout do Ježíšovy duše v tu noc, než byl ukřižován. Podívejme se, jak Ježíš vedl svou strategickou bitvu proti malomyslnosti a depresi a poučme se z toho. Za prvé, vybírá si několik blízkých přátel, aby byli s ním. Vzal sebou Petra a oba Zebedeovi syny. Za druhé, otevřel jim svou duši. Řekl jim, má duše je smutná až k smrti. Za třetí, požádal je, aby se za něho přimlouvali a bojovali spolu s ním. Zůstaňte zde a bděte se mnou. Za čtvrté, v modlitbě vylil otci své srdce. Můj otče, je-li to možné, ať mě mine tento kalich. Za páté, svěřil svoji duši svrchované boží moudrosti. Avšak ne jak já chci, ale jak chceš ty. Za šesté, upřel svůj zrak na slavnou budoucí milost, která ho čeká na druhé straně kříže. Pro radost, která byla před ním, podstoupil kříž, pohrdnuv hanbou a sedí po pravici božího trůnu. Když do vašeho života dopadne něco, co se jeví jako hrozba pro vaši budoucnost, pamatujte. První tlakové vlny po výbuchu ve vašem srdci, podobné těm, které cítil Pán Ježíš v Getsemane, nejsou hřích. Skutečným nebezpečím je ale podvolit se jim. Vzdát se, nevést žádný duchovní boj. A kořenem této hříšné kapitulace je potom nevíra, kdy odmítáme bojovat o víru v budoucí milost a nedržíme se láskou toho, čím vším pro nás v Ježíši Pán Bůh podle svých zaslíbení opravdu je. V Getsemane nám Ježíš ukazuje jinou cestu. Není bez bolesti a není ani pasivní. Následujme ho. Vyhledejme své důvěryhodné duchovní přátele. Otevřme jim svoji duši a požádejme je, aby s námi bděli a modlili se. Vylejme Otci svou duši, spočiňme v Boží svrchované milosti a upřeme svůj zrak na radost, kterou před nás předstírají převzácná a velkolepá Boží zaslíbení.